Ahoj, zase u dalšího pátu z Need for Speedu. A několikrát je to pát. A už je to nám vyšlo správně. Need for Speedu. Dimi a kupuje ta hruba z toho bohu se stůli. Nastavím já hrát. Tak to je trochu jednodušší. Jasně, kladím ty tu Altorok. Autorok. Je to vlastně cheat. Pustit, svíš. Můžeš se to aspoň načíst. Vždycky se to načetlo. Ne, já pánové. Ty, kdyby se to načítal, ale co? Vždycky. Šipka do a enter. Vlastně SC šukeru a pak enter. Just waiting. A teď šukeru to někdo bylo. A furt se to načítám. Myslím, že se to bude značit. To bude pe. B a V to je... Co je to zapím? Ne, vlastně to co jí... Ne, to je jako mafej, jedničky, nevy, to je milý. Ne, já to dělám stejný chyby. Já ještě sandu. Stejný chyby. Nic se dá. Aha, fajn. Fajn. Bude střih. Teď dáme po takovém střihu můžu říct, že může ukončit rovnou Need for Speed, protože sčítala. Že jsem to točil dřív a že to své, bude to nejhodnější doba teď tam táčit, to je. Nebo si jako stále, ne, jako se zpokazuje, že je to bude takový krátký video, ale i tak. Skvělý, takže jo, uvidíme se ještě zatím. Čus. Tomorrow is so